Bych chtěla přivítat tady na pódiu starostu města Rokycan, Tomáše Radu, pojďte k nám. Ano, klidně tleskejte, já vím, že v těch rukavicích se to dělá špatně, tak pojďme mávat. Už to máme a pan místostarosta, ježiš, i s pomocníkem, ano, jak se jmenuješ? Řekne, já to chápu, já bych taky nemluvila. V takový důležitý chvíli nebudeme mluvit, ale pojďme pozvat na zítřek, na adventní neděli a pak rozsvítíme ten stromeček. Co vy na to? Určitě. Takže krásný podvečer. Jsem rád, že jsme se tady sešli v tak bohatém zastoupení. Věřím tomu, že i strom bude krásný, když je hodně zapadaný. Děti zažívají to, co jsme dříve narozen zažívali normálně. Bílý prosinec. Tak ať si to užijí. A teďka společně rozsvítíme ten náš stromek. Zahájíme ten advent v Rokycanech a věřím tomu, že v takovém počtu se potkáme i zítra ve Spilce na první svíčce adventní. Potkáme? Tak se budu těšit. Takže půjdeme na to? Ještě než to rozpočítáme, pojďme si říct, třeba my s Michalem máme strašně rádi kýče. Že jo, Michale? Máme rádi. Kýč? Jo. Víš, co je kýč? To je to, co jsi mi ukazovala. Ráno, no jasně. Ne, to je sranda. Vemte každýho, koho máte rádi, máte ho vedle sebe, budeme odpočítávat, to je jasný. Ale teď je potřeba kouknout na stromeček. Chytněte si za ruku okolo ramen, koho máte vedle sebe. A budeme plakat všichni. A jdeme počítat. Jste připravení? Tak od desíti. Jo, ještě potřebujeme zasnout, zasněte nás, na nás není potřeba vidět. Jo, takhle. A jak mám zařídit, aby se zaslo celý náměstí? Tak, hele, ono to jde, to je dobrý, to je dobrý. Tak pojďte. Poslouchají vás. Jo, to je super, tady já budu bydlet. Tak jdeme od deseti až do té doby, než se nám nerozsvítí stromeček. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, teď! Věřím, že ty stíny sebe splynou.
se zrobili zas. Vychází do dne. Noc hořely a tady hvězdy. A ty jsi se bál, že nepřijde den. Já věděl, že je to navždy. A ty, že vedle tebe jsem. Je vais pas te laisser.